jakiś, tak zadzwonisz. Jeśli mnie zbudzisz, kraba, nie sądzę, nie tak zwane gulcicie. O, ciało ci to ucieka. Słuchawka do jeba na widza. To po prostu ze 100 ludzi jedło, tak schowiło was na miście. No, mnie takie jasne, raz po trzeci to prawie tak, że... A ten gruby ryb pro mnie teďka strasznie kontrowersyjny, nebo... No ale tu někdo říká, že je lepší nastavit na sekundárky, ne celou tu loď, jak Bismarck, víš co? Bo prý má dobré ty sekundárky, že tam jsou jako větší ráži těch kanonů. A někdo zase, že prostě má vstřené na ty sekundárky a prostě využít ty největší kanony, že? Těch 420 milíků. No a... No, hodně baterie. No. A dělá to na tu disperzi, že? Na dispersion build, takzvaně. To, že jsem křižník, jsem skoro velký jak ty. No. Já jsem těžký křižník, kámo. Čím jsou ty legendárky dobré? Jako fakt máš legendárku. A co ti to dává? Fakt teďka, jako víš co? Z začátku si řekneš, že wow, jak expíš. A teďka, když ji mám v té ruce, tak si říkám, co mi to dalo? Ten měsíc toho čekání. Nic. Obyčejná loď. Ani prémiák to není. Mám loď, kterou ve finále stejně může mít každý. Jenom si každý počká jinak dlouho. Massachusetts. Letí. Ukaž. Rozstřel decentní. Se půjde pracovat. OK. Ale jako má to zase brutální zvuk, jak to vystřelil, ale to mi grubič. To jako nemůžu říct, že... No, zvuky nehrajou. Já poslouchám songy a... Občas teď mi... Někde na mě někdo řve, že hořím. Jajo, narazí. Víte nějaký křížník tady vidět? Víte vidět tam je já to tady. Honey, honey, pie, honey, honey, pie. Aha, čum. Jedna salva. Máme se čo se zpětně nahodím. Dal jsem ti tady teďka vyčítě. To je 20 metrů. Kde ti tady vlastně? Píče, dáme se čo se zjedná zpětka. No a potom na tom bych šel pětý. Tu arenu. Vaši čtyři týmy po třech a všichni jsou proti sobě. Prostě metodá. Uprostřed je bod A, který prostě musíš chránit po obsahu. Nechápeš. Yeah.
Ano, farma. To přežil, ty čo. Mám nic. Další tak dovolím je 1000 za 20. Dobre. Das gegnerische Team hat die Führung übernommen. Krieg inspirovaný Iowa prostě. Payback z toho puska, ne? A já kamoš, ne? A já a dost, a on že co, ne? A já to nemám, takovou sračku hrát nebudu, no, no tak jo, no. Ale já nemám jinakší hru jako závodní, ne? Takže to budu hrát dál, a já. OK. Stál jsem teda Need for Speedy, které mám já. A já, víš co, pojď sem, já ti ukážu něco lepšího, jo? A on že co? Pojď tu máš Jirko a připoj se, ne? Ukázal jsem mu, že tam se dá upgradeit přímo, že si můžeš motor vytudit zvlášť a tak dále. A nemáš tam nějaké skurvené kartičky. Mm-hmm. Že všechno pak, že tam je nějaká měna, která prostě je čistě herní. A to, a on, ty vole, to je dobré, to se mi líbí, to, takhle to má být, ne? A no a to není všechno, pojď ti to zahrát, ne? Tak zahrál, začal driftovat a on, a já to chci, ne? A že v pohodě, sleva 90 korun, vole, máš tam 90 korun, jenom že ta hra stojí. A on ty pičo, a hned to kupoval. No. A jako zase dobře to rozdávat těma kanonama ten grube. Že tam nic, vole. 49 a mohli mám 100 000 damage. Je lepší jamla to nebo toto? To je jako těžko říct. Jsem oba dva vystřelit to zadní, to? Jo, ty vole, jsem blbec. Na jednoho idiota jsme dneska čekali jak debilové, protože musel hrát píčoviny.
Trvalo mu strašně dlouho, než se uráčil přijít, pak řekl, že do 30 minut zpátky, přišel asi za hodinu a půl. A když už to teda zapnul, tak jsme ještě museli čekat, protože si zapnul hru na... No ty vole, myslím, že já ty vole, asi... Já vyrostl z něho. Prostě. A je tak seš piča. A víš co, jsem nechtěl být prostý, nebo to by, ježišmar, já jsem radši držel hubu. Ještě by se urazil. To bys 3 sekundárky na 9 kiláků. Na 9,5. No tak se to děje na sekundárky. Tak to mám dané na sekundárky právě. No. Ako kanon si slušně se. Já sice napiču, že prostě musíš jezdit trošku blíž s tou lodí, ale... Tak jako když to nabustuju, tak tam mám teďka to střel 19A. 19,8 nebo 19,5. Takže to už je jako tlesa pro zkusný. No vyjedno se, čo se začet na krem hned. Stavujeme Division 2. Ty hraješ pri Anthem, si hra s Halozem typuju. Gegnerische Schlachtschiff zerstört. Ta vyčíta tam. Co? Krásně mrtvá vyčíta už. On co říkáš na Anthem? Hodně slabší, no. Co? No, ono se to zase slabší tobě, ne? A jak moc to hraješ, nebo si to hraješ? No tak jako zatím jsem to hrál jenom chvíličku sám, jo. A včera s Halou s nějakem. A nevím, jako zase mi to takové, že dali jsme pár misí a je to furt dokola, zaleď tam, letíš tam, když si říš, zabiješ, nebo no, jsem tam asi ještě nepotkal nějaké větší bose, nebo já, asi nevím, ještě. No, nevím, kde jste, mě to nezajímá nějaké svůj. Já jsem ještě na začátku. Mě to nebaví, já to nemám s kým hrát, takže zase to vybrdal. Tak už by měli dodělat sekundárky, ale... Já teď nemám na grubrá střelu. A on už mi se šije. Au. A teď ho zabiju, debil. Ještě jednou, když bych měl ještě jednoho, tak bych si krakem s tím grubým, tak to bych to nežval, tak to... Probudil bych si to chvíle, tak to bych si to nežval. Hedvě se, já mám 4 zabité, ale jsem stejně
Toto ne. Třetí až. Okay.